Ahoj, zdravím vás Minecrafta. Ahoj, u dalšího vlogu. A dnešním tématem jsou... věci napsáno Minecrafta. Určitý věci. Věci, vedry. Věci, šíří se, věci, jak říkám, věci, další věc, některý lidi píšou do komentářů, věci, jestli 10 cm, věci, málo vyrost, 210 cm, trpasličím syndromem, trpa, věci, další věc, kterou jsem se dočet v komentářích, tak je, že jsem kretén, ten, nějak bych kretén, věci, nedostatečně jsem vyrost. Jsem byl vysoký 210 cm. Já pravidelně chodím na psychiatrii, věci, psychiatrii, kretenismus nepotvrdil, věci, poděkovat, bohužel věci, a je to fakt, kreten nejsem. Poslední věc, kreten nejsem o mě, kreten nejsem z medicínského hlediska, kreten nejsem věci. Několikrát jsem se koukul vlastně do svého rozkroku, pak jsem se koukul do zrcadla, znova jsem se koukul do rozkroku a zjistil jsem, že nejsem zrušený, když se na sebe koukám, kreten nejsem. Kreten nejsem. A vzhledem k tomu, že mě dámská přirození samozřejmě zrušují, kreten nejsem. Opět vědecky vyvrácený fakt, kreten nejsem, že mám 50 000 cm, 1, 2, 3, 4, 5, tohle to je, a je to úžasný, 5, číslo ano, samozřejmě, 5, chodil jsem do školy, takže i s takovýma číslama jsem se setkal, 5, ale jako je to úžasný, 5, sledovanost se pořád těch videí tak nějak drží, 5, mě teda spíš záleží samozřejmě na tom, věci, 5, jsem docela rád, 5, koukám odběry, pět, jak se moje videa líbí, kolik je tam komentářů, jakou mají sledovanost, jak se moje videa líbí, 5, Facebookové stránce, vás je už něco přes 5, já vám si strašně moc poděkovat, je to 5, nepamatuju si to úplně přesně číslo, tak mě prostě jako nic nenapadne, tak aspoň jsem si řekl, že natočím takový ten vlog. Věci, pomluvy a věci za ty odběratele. Pět. Tak jo, to je asi všechno, co jsem měl dneska na srdci, s čím jsem se vám chtěl svěřit. Pět. Věci, jak vidíte, tak věci, kvalita videa by dneska měla být. Pět. Výrazně lepší. Věci, jo, tam je nahoře na půlce, tak já mám 5, nebo jo, já tam skočím. Tak, 5, stará kamera.